Svatební košile. Již 11. odbyla a lampa ještě svítila a lampa ještě hořela, co nad klekadlem visela. Na stěně nízké světničky byl obraz Boží rodičky, rodičky Boží s děťátkem, tak jako růže s poupátkem. A před tou mocnou světicí viděti panu klečící. Klečela, líce skloněné, ruce na prsa složené. Slzy jí z očí padaly, želem se ňádra zdvihaly. A když slzíčka upadla, v ty bílé ňádra zapadla. Žel Bohu, kde můj tatíček? Již na něm roste trávníček. Žel Bohu, kde má matička? Tam leží podle tatíčka. Sestra do roka nežila, bratra mi koule zabila. Měl jsem smutná milého. Život bych dala pro něho. Do ciziny se obrátil, potud se ještě nevrátil. Do ciziny se ubíral, těšil mě, slzy utíral. Zasej, má milá, zasej len. Vzpomínej na mě každý den. První rok přádla hledívej, druhý rok plátno polívej, třetí košile vyšívej. Až ty košile ušiješ, věneček z routy pověješ. Již jsem košile ušila, již jsem je v truhle složila, již moje routa v odkvětě. A milý ještě ve světě širém, širokém, co kámen v moři hlubokém. 3 léta o něm ani sluch, živli a zdrav, zná milý Bůh. Maria, panu přemocná, ach, budiš ty mi pomocná. Vrať mi milého z ciziny, květ blaha mého jediný. Milého z ciziny mi vrať, a neb život můj náhle zkrať. U něho život jarý květ, bez něho však mě mrzí svět. Maria, matko milosti, buď pomocnicí v žalosti. Pohnul se obraz na stěně i vzkřikla pana zděšeně. Lampa, co temně hořela, prskla a zásla docela. Možná žeť větru tažení, možná i zlé že znamení. A slyš, na záspí kroků zvuk a na okénko ťuk, ťuk, ťuk. Spíš, má panenko? Nebo bdíš? Hoj, má panenko, tu jsem již. Hoj, má panenko, co děláš? A zdali pak mě ještě znáš? A neb jiného v srdci máš? Ach, můj milý, ach, pro nebe, tu dobu myslím na tebe. Na tě jsem vždycky myslila, za tě se právě modlila. Ho, nech modlení.
Skoč a pojď! Skoč a pojď a mě doprovoď! Měsíček svítí na cestu. Já přišel pro svou nevěstu. Ach, proboha, ach, co pravíš? Kamž bychom šli tak pozdějiš? Vítr burácí, pustá noc. Počkej jen do dne, není moc. Den je noc a noc je den. Ve dne mé oči tlačí sen. Dřív, než se vzbudí kohouti, musím tě za svou pojmouti. Jen neprodlévej, skoč a pojď. Dnes ještě budeš moje choť. Byla noc. Byla hluboká. Měsíček svítil zvysoka. A ticho, pusto v dědině. Vítr burácel jedině. A on tu napřed skok a skok a ona za ním, co jí krok. Psi houfem ve vsi zavili, když ty pocestné zvětřili a vyli, vyli divnou věc, že tě nablízku umrlec. Pěkná noc, jasná. V tu dobu vstávají mrtví ze hrobů. A nežli zvíš, jsou tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což bych se bála, ty se mnou a oko boží nade mnou. Pověz, můj milý, řekni přec, živli a zdrav je tvůj otec a tvá milá máť. A ráda-li mě bude znát? Moc má, panenko, moc se ptáš. Jen honem pojď, však uhlídáš. Jen honem pojď, čas nečeká a cesta naše daleká. Co máš, má milá, v pravici? Nesu si knížky modlicí. Zahoď je pryč, to modlení je těžší nežli kamení. Zahoď je pryč, ať lehce jdeš, jestli mi postačit ti chceš. Knížky ji vzal a zahodil a byli skokem 10 mil. A byla cesta výšinou, skalami, lesní pustinou. A v rokytí a v úskalí divoké feny štěkaly a kulich hlásal pověsti, že tě na blízku neštěstí. A on vždy napřed skok a skok a ona za ním, co jí krok. Po šípkoví a po skalí ty bílé nohy šlapaly. A na hloží a křemení zůstalo krvé znamení. Pěkná noc, jasná. V tento čas mrtví s živými chodí zas. A nežli zvíš, jsou tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což bych se bála, ty jsi se mnou a ruka páně nade mnou. Pověz, můj milý, řekni jen, jak je tvůj domek upraven? Čistá světnička, veselá a zdali blízko kostela. Moc má, panenko, moc se ptáš. Však ještě dnes to uhlídáš. Jen honem pojď, čas utíká a dálka ještě veliká. Co máš, má milá, za pasem? Růženec sebou vzala jsem. Ten růženec klokočí, jako had tebe otočí. Zúží tě, stáhne tobě dech. Zahoď jej pryč, neb máme spěch. Růženec popad zahodil a byli skokem 20 mil. A byla cesta nížinou, přes vody luka bažinou. A po bažině poslují modrá světelka laškují. 2 řady, 9 za sebou, jako když s tělem k hrobu jdou.
a žabí havěť v potoce pohřební píseň skřehoce. A on vždy napřed skok a skok a jí za ním již slábne krok. Ostřice dívku ubohou břitvami řeže do nohou a to kapradí zelené je krví její zbarvené. Pěkná noc, jasná. V tu dobu spěchají živí ke hrobu. A nežli zvíš, jsi hrobu blíž. Má milá, nic se nebojíš? Jen popřej málo oddechu. Duch slábne, nohy klesají a k srdci nože bodají. Jen pojď a pospěš, děvčené, však brzo již tam budeme. Hosté čekají, čeká kvás a jako střela letí čas. Co to máš na té tkaničce? Na krku na té tkaničce? To křížek po mé matičce. Hoho, to zlato proklaté má hrany ostře špičaté. Bodá tě. A mně nejinak. Zahoď to. Budeš jako pták. Křížek utrh a zahodil a byli skokem 30 mil. Tu na planině široké stavení stojí vysoké, úzká a dlouhá okna jsou a věž se zvonkem nad střechou. Hoj, má panenko, tu jsme již. Nic, má panenko, nevidíš? Ach, proboha, ten kostel snad... To není kostel, to můj hrad. Ten hřbitov a těch křížů řad. To nejsou kříže, to můj sad. Hoj, má panenko, na mě hleď. A skoč vesele přes tu zeď. O, nech mne již. O, nech mne tak. Divý a hrozný je tvůj zrak. Tvůj dech otravný jako jed. A tvoje srdce tvrdý led. Nic se, má milá, nic neboj. Veseloť u mne. Všeho hoj. Masa dost. Ale bez krve. Dnes bude jinak poprvé. Co máš v uzlíku, má milá? Košile, co jsem ušila. Netřeba jich víc, nežli dvě. Ta jedna tobě, druhá mně. Uzlík jí vzal a s chechtotem přehodil na hrob za plotem. Nic ty se neboj, na mě hleď a skoč za uzlem přes tu zeď. Však jsi ty vždy byl přede mnou a já za tebou cestou zlou. Však jsi byl napřed po ten čas. Skoč a ukaž mi cestu zas. Skokem přeskočil ohradu, nic nepomyslil na zradu. Skočil do výšky sáhů 5, jí však již venku nevidět. Jenom po bílém obleku zablesklo se jest v útěku. A schrána její blízko dost, nenadal se zlý její host. Stojíč tu, stojí komora, nizoučké dveře, závora. Zavrzly dveře zapanou a závora jí ochranou. Stavení skrovné, bez oken, měsíc lištami šeřil jen. Stavení pevné jako klec. A v něm na prkně umrlec. Oj, jak se venku vzmáhá hluk. Hrobových oblud mocný pluk. Šumí a kolem klapají. A tak to písensku hrají.
tělu do hrobu přísluší. Běda, kdo snedbal o duši. A tu na dveře buch, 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 burácí zvenčí její druh. Vstávej, umrlče, nahoru, odstrč mi tam tu závoru. A mrtvý oči otvírá, a mrtvý oči protírá, sbírá se, hlavu pozvedá a půl kolem se ohlédá. Bože svatý, rač pomoci, nedejš mne ďáblu do moci. Ty mrtvý, lež a nevstávej, Pán Bůh ti pokoj věčný dej. A mrtvý, hlavu položiv, zamhouzil oči jako dřív. A tu poznovu buch, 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 silněji tluče její druh. Vstávej, umrlče, nahoru, otevři mi svou komoru. A na ten hřmot a na ten hlas mrtvý se zdvihá z prkna zas a rámě stuhlé naměří tam, kde závora u dveří. Spastuši Kriste Ježíši, smiluj se v bídě nejvyšší. Ty mrtvý nevstávej a lež, Pán Bůh tě potěš a mne též. A mrtvý zas se položiv, natáhnul údy jako dřív. A znova venku buch, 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 až paně mizí zrak i sluch. Vstávej, umrlče, hola, hou, a podej mi sem tu živou. Ach, běda, běda, děvčeti, umrlý vstává po třetí a velké kalné své oči na polou mrtvou otočí. Maria, Pano, při mě stůj, u syna svého oroduj. Nehodně jsem tě prosila, ach, odpusť, co jsem zhřešila. Maria, matko milosti, z té moci zlé mě vyprosti. A slyš, tu právě na blízce kokrhá kohout ve výsce. A za ním, co ta dědina, všecka kohoutí družina. Tu mrtvý, jak se postavil, pádem se na zem povalil. A venku ticho, ani ruch. Zmizel dav i zlý její druh. Ráno, když lidé na mši jdou, v úžasu státi zůstanou. Hrob jeden dutý nahoře, Pana v umrlčí komoře a na každičké mohyle útržek z nové košile. Dobře ses, Pano, radila, na Boha, že si myslila a druha zlého odbila. Bys byla jinak jednala, zle by si byla skonala. Tvé tělo bílé, spanilé, bylo by, co ty košile.